Ahoj lidi, já jsem Tom a vítám vás u dnešního videa. Pro dnešní video jsem si připravil něco trošku jiného než skincare. A to sice video o mých zkušenostech s prací v parfumerii. Často se mi totiž stává, že když svým kamarádům nebo kamarádkám vyprávím o tady této zkušenosti, tak se o ní dosmějeme, protože některé ty věci, které se mi tam právě staly, byly jako dost bizarní a vtipný. Tak jsem si právě řekl, že bych je mohl taky sdílet s váma, abyste nahlédli do toho, co se vám třeba může stát, pokud byste tady tuhle tu práci dělali, anebo jen tak pro vaše pobavení. Předtím, než začneme, bych vás jenom chtěl poprosit, jestli byste tohleto video a mě podpořili lajkem, odběrem anebo kliknutím na zvoneček, moc mi to pomůže. A taky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagram profilu. Děkuju vám moc. Tak můžeme jít na to. Jinak pro ty z vás, co by se třeba divili tomu, že kluk pracoval v parfumerii, tak musím říct, že ze začátku jsem to bral jako dost značnou nevýhodu, protože mi ty lidi úplně jako nevěřili, protože asi většina z nich v minulosti žádného kluka, který by jim radil s make-upem, kosmetikou nebo parfémama, nepotkali. Ale po nějaký době, kdy jsem si už s těma lidma vytvořil nějaký právě jako vztah nebo mě nějakým způsobem poznali, tak pak to spíš bylo pro mě jako pozitivum, protože se za mnou stále vraceli, takže tam jsem vůbec neviděl žádný jako problém a fakt mě ta práce bavila. I teď, když vlastně pracuji v kanceláři a dělám úplně něco jiného, tak musím říct, že rád na to vzpomínám a klidně bych si někdy do parfumerie zpátky zašel jen tak něco jako prodat a poradit těm zákazníkům, protože mě strašně bavilo to, že jsem těm lidem mohl předat nějaký ty svý znalosti, který jsem právě nabral v té parfumerii a viděl jsem, že jim to například pomohlo, tak to pro mě vlastně bylo úplně jako to nejlepší. A pak, když se za váma ty lidi vrací s tím, že vy jste mi minule dobře poradil a poradte mi znova, tak to je úplně jako skvělý a fakt mě to jako strašně bavilo. Každopádně já jsem člověk, který se potřebuje neustále posouvat dál a nedokáže při něčem jako zůstat nějakou jako extra dlouhou dobu, takže po tom roce mi to dávalo smysl právě se zase posunout nějak kariérně jinak. Nám, ale musím říct, že fakt pokud nad tím přemýšlíte, tak vám to fakt doporučuju, protože je to fakt super práce a naučíte se tam strašně moc od nějakého zákaznického kontaktu, od těch produktů, jak fungují, jaký jsou rozdíly mezi těma značkama, protože ty rozdíly právě v té parfumerii strašně moc poznáte, ať už líčíte Diore, nebo ať už zkoušíte nějakou péči od různých značek, tak poznáte tam ten rozdíl a pak právě i víte, co těm lidem poradit, tak aby jim to opravdu vyhovovalo. A není to jenom o tom jim něco prodat za každou cenu, protože fakt se mi stávalo, že ke mně přišel člověk, který měl fakt velký problém a vyřešili jsme ho právě díky té kosmetice, která byla právě v té parfumerii. Nehledě na to, že jsem tam poznal strašně moc skvělých lidí a byla to fakt sranda. A musím říct, že tahle ta práce mi jako otevřela strašně moc různých dveří a příležitostí, protože jsem se třeba účastnil soutěže s Yves Saint Laurent o vlastně nejlepšího make-up artistu roku, kdy jsem právě byl v úplném finále, tak to pro mě byl taky obrovský zážitek. Ta soutěž vlastně byla výběr těch nejlepších make-up artistů ze všech prodejen v České republice a právě hodnotila vás odborná porota a já jsem byl právě jako první kluk, který se právě dostal do finále a mám pocit, že doteď i poslední, takže si asi tu příčku pořád držím. Takže určitě do toho jděte, pokud si myslíte, že by vás to mohlo bavit minimálně na zkoušku. Jenom chci říct, že v parfumerii jsem pracoval od svých, dejme tomu, 19 let a byl jsem tam vlastně rok. Musím říct, že tady tenhle ten celý rok byl pro mě velmi intenzivní, co se týkalo nabírání nějakých nových zkušeností. Právě pro tohle to bylo úplně jako pro mě super. Vyzkoušel jsem si, jaké to je pracovat s různými zákazníky, ať už byli milí nebo nebyli milí, jakým způsobem na vás lidi reagují. Takže z tohoto hlediska to bylo pro mě dost zajímavý a celkově si myslím, že pokud jste člověk, který se nějakým způsobem zajímá o kosmetiku, ať už dekorativní pečující nebo o parfémy jako takové, tak si myslím, že pokud začínáte, ale dáte třeba svoji první práci, tak je to super na nějaký rozjezd a na to, abyste právě měli rozhled o všech těch značkách, které právě na tom trhu jsou. Já jsem právě do té parfumery nastoupil jako úplně nepolíbený člověk. Znal jsem některé parfémy, ale to bylo tak všechno. V té době jsem žádnou péči z parfumery nepoužíval, takže to pro mě byl úplně nový svět, i co se týče vlastně cen, protože jak asi víte, tak některé ty
položky tam jsou fakt jako astronomický. Ale musím říct, že jsem se do toho světa celkem rychle dostal a právě to prodávání jako takové a doporučování zákazníků mi fakt šlo. Za tu dobu právě, co jsem tam pracoval, jsem si udělal plno stálých klientů, kteří chtěli například chodit jenom za mnou a třeba i po telefonu jsme se domlouvali, kdy přijdou, aby jsem právě na té prodejně zrovna byl. To mě právě vede k první příhodě, která se mi stala, a to byla ta, že ke mně chodila pravidelně Karolína Píšková. Vtipně na tom bylo to, že v té době jsem já vlastně vůbec nevěděl, kdo to je. Absolutně jsem tím byl nepolíbený, vlastně jsem ji bral jako úplně normální zákaznici a ani jsem nevěděl, že má právě dvojče, který je jednovaječný. A stávalo se mi pravidelně to, že přišla buď jedna nebo druhá a já jsem pořád bral, že ke mně chodí jedna a ta stejná osoba. Nikdy to nedali najevo, nevím, jestli jsem k tím přistupoval tak, že to nebylo úplně jako poznat, anebo jsou na to už prostě zvyklí. Ale bylo to pro mě dost vtipný ve chvíli, kdy jsem zjistil, že právě má dvojče a že jsem jednou obsluhoval tu a po druhou tu. Chodila ke mně třeba taky Lucie Borhiová, ale s ní nemám žádnou jako extra vtipnou historku, jenom vám můžu říct, že prostě je úplně stejně skvělá a sympatická naživo jako v televizi. Pokud bychom měli přejít k nějaký vtipný historce, tak se mi právě stala jedna se značkou Guerlain. Značku Guerlain, nevím, jestli znáte, je to taková už jako upozaděná značka, moc lidí ji asi jako nepoužívá, nevydali nějaký jako extra novinky, takže spíš zůstává ve stojanech. Ale v té době mě právě ta značka něčím strašně zaujala a měl jsem pořád chutí jako prodávat a nabízet lidem. No a jednou ke mně právě přišla paní, která měla požadavek toho, že by chtěla mít fakt krásnou, rozjasněnou, zdravou pleť. V té době jsem právě ten Guerlain měl hodně rád, tak jsem jí právě doporučil Meteorit kuličky právě od Guerlainu. Nevím, jestli to znáte, jsou to vlastně takové kuličky v krabičce, který vy, když prominete štětcem a nanesete je na pleť, tak vám udělají takový jako rozjasněný efekt. A to jsem si řekl, že bylo přesně pro ní, protože chtěla tu pleť mít krásnou, rozjasněnou a zdravou. Tak jsem jí to klasicky prostě jako prodal, šla na kasu, koupila si to a pak se mi právě stalo to, že za nějakých 14 dní nebo 3 týdny za mnou přišla strašně naštvaná. A já jsem právě vůbec nechápal proč, protože chtěla jemnou, rozjasněnou pleť, která prostě bude vypadat zdravě a to přesně tady ten produkt dělal. No a ona mi právě řekla, že každý den jí pravidelně jednu kuličku, ale žádný efekt rozjasnění ani zdravé pleti se nedostavil. No, jako v tu chvíli já jsem nevěděl, jestli se mám smát nebo brečet, protože prostě mě by nikdy nenapadlo, že to člověk bude jako používat takhle, protože takhle se to rozhodně používat nemá. Takže jsem jí jako nějakým jemným způsobem naznačil, že to jako nemůže používat tímhletím stylem a je to teda zkusí s tím štětcem. Takže to byl jako pro mě šok a vlastně taková první zkušenost, kdy jsem si vyzkoušel, že ne každý zákazník pochopí něco tak jako jednoduchýho, jednoduše, protože s tím prostě každodenně nepracuje a nepřichází s tím do styku. Takže pak jsem si dával pozor na to, že ten produkt každému dost pečlivě vysvětlím. Další taková vtipná historka, která se mi stala, byla, když za mnou přišla slečna, která měla právě vytetovaný nějaký logo, nějaký webový stránky na čele a bylo to čerstvé. Takže asi ten den zrovna si to nechala vytetovat. V tu chvíli já jsem nevěděl, jestli na mě vybavne někde zpoza rohu nějaká skrytá kamera, protože mi to přišlo úplně jako úplně neskutečný, že si někdo nechá na čelo vytetovat prostě webovou stránku. A její požadavek byl, že to chce okamžitě co nejrychleji zakrýt, aby to prostě nešlo vidět. Naši jsem jí já samozřejmě řekl, že jí to zakrýt nemůžu, ale můžu jí prodat něco, co to v budoucnu dokáže. Takže jsem jí právě na ruce ukázal, jak to má zakrýt, ale řekl jsem jí to, že jí to prostě na té prodejně nemůžu dělat, protože to byla svým způsobem otevřená rána, protože to měla čerst. No a ona potom vlastně přišla s tím, že si to na záchodech nanesla a že jí to teda funguje, ale nanesla si to do té čerstvé rány.
Tady vám dám fotku té slečny právě s tím tetováním, abyste se mohli kouknout, že se to doopravdy stalo. A já jsem právě asi 14 dní na to viděl na internetu nějakou reklamu, kde právě bylo vysvětlené, proč si to natočilo, nechala vytetovat a kolik peněz za to dostala. Takže pak mi bylo všechno jasné. Aby jsme nebyli jenom u vtipných zážitků, tak se mi taky stalo to, že za mnou přišel takový 40-letý pán a jeho požadavek byl, že potřebuje nakoupit pro svý zaměstnance vánoční dárky. Tak to se mi stávalo pravidelně, takže mi na tom nepřišlo nic divného, než řekl tu částku, za kterou to chce nakoupit. Rozkaznil jasně a to bylo to, že má 200 tisíc a 15 zaměstnanců, pro který právě chce vytvořit nějaký balíčky vánočních dárků. V tu chvíli pro mě jako člověku, který nechodí nakupovat do obchodu za 200 tisíc, tak úplně mi to přišlo jako nereálný a říkal jsem si, jestli si nedělá srandu, ale nedělal. Takže klasicky jsem mu pomohl s výběrem pro dotyční osoby, když mě nějakým způsobem popsal a právě odcházel s nákupem za 200 tisíc a že si právě pamatuju, že se mu to nevešlo do našich obřích tašek, takže jsem mu právě nabídl, že půjdu vedle do Teska pro ten velký košík a pomůžu mu to odvést do auta, tak to bylo takový dost vtipný. To by bylo pro dnešek asi vše. Těch zážitků jsem tam měl samozřejmě mnohem víc, ale tohle mi přijdou jako takové největší highlighty toho, u čeho jsem si fakt říkal, tyjo, to se snad ani nemůže stát. Dejte mi schválně vědět dole do komentářů, jestli i vy máte nějakou specifickou zkušenost právě třeba s nákupama v parfumerii nebo v nějakých jiných obchodech. A klidně mi dole i napište, jaký další video byste ode mě chtěli. Tak jo, nezapomeňte odebírat, lajkovat, nezapomeňte mě sledovat také na Instagramu, nezapomeňte dát nějaký komentář, budu vám za něj moc vděčný. A tohle to bude tak dnešnímu videu všechno. Děkuju vám moc, že jste se na něj koukli, moc si toho vážím. Tak jo, mějte se moc krásně. Čau.